Rodina pro mě znamená podpora, nějaká důvěra a vztahy. Moji rodinu tvoří 6 bratrů. Filip, Marek, David, Jonáš, Nikolas a Samal. A 5 sester, to je Kryša, Eva, Rozal, Ivet a Rozalie a naše maminka Jana. Tak moje maminka je doma. Když má dorazit, tak jsem si přivedl brachu Nikolase a bratrance Ondru. Peťo, tak jdeme, pojď na ukázat to překvapení. Jelikož maminka hodně ráda sleduje Ordinaci v Růžové zahradě, tak jsem si připravil to, že vlastně ji pozvu na natáčení. Čau kluci, ahoj. Čau, já jsem trošku zklamaný, protože dobrý den, říkali mi, že přijde hezká ženská, a oni tady jsou tři taky hezký kluci teda, ale přece jenom ženská by byla ženská. Ty jsi Petr? Nikolas? Ondřej? To je paměť, hoši, to je paměť, z toho si berte příklad. Tak pojď, Karle. Tady máme nějaký pití, sladkosti, ovoce, tam se chodí čurát. U tohohle stolku sedí režisér. Zahrajete si? Já hrát neumím. Já taky ne, a živím se tím. Vy si vemte tohleto, tak. A můžete tady svorně křestit. Tak a jedeme. 3, 4. Raz, dva. Fajn, skvělý. Jsme hotovi s obrazem 34. My určitě nejsme ještě hotovi, takže my jdeme dál. No, ono to tady nějak zkratuje, jo. Tady teďka zajdeme za jedním profesionálním lékařem. Ano? Můžeme dál? Je, ahoj. No. To je Nikolas, Ondra a Petr. No, ale vy jste měli přivést maminku. No. Já mám tady pro ní kytičku. Kde je maminka? Máma je doma. Jakože nemá hlídání, nebo co? No. No, a co kdybychom jí třeba zavolali? No, to není Ondrášek. Tak já se jmenuji Petr Rychlý. Já jsem vás chtěl moc pozdravit, protože máte úžasné děti, o které se staráte, a oni pro vás vymysleli krásný dárek, že se tady setkáme. A vy jste mi nepřijela. Malama než to, tak jsem jako hodně. Jasně. Tak jste byla zodpovědná, nechtěla jste nám zavlíct na naše oddělení Neštovice, je to tak? Jako nečekal jsem to vůbec a fakt jakože... Že se s těma potkáme, že? S takovým no. Nepřevalo. Asi by se jí to líbilo, mámě, kdyby tady byla. Měli jste dobrý nápad, ale bohužel, no, Neštovice jsou Neštovice. Tuhle tu písničku bych chtěl věnovat hlavně mojí mamince. Žádná asi nemá takové velké srdce jako ona. Dala mi hodně příležitostí. Mami, to je pro tebe.